Je to tvoje. Super, tak přeju, díky moc. Přeju pěkný odpoledne do všech časových pásem, do všech měst, kde teďka aktuálně jste. Já bych dneska chtěl povídat o tom, jak jsme automatizovali deploy infrastruktury, jak jsme se vlastně dostali z nějakého manuálního klikání k automatickému procesu. Nejdřív řeknu pár slov o sobě. Já dělám v Kebule, dělám tam asi 12 let, už se vlastně ani nepamatuju, že bych dělal někde jinde. Nejsem úplně velký kámoš sociálních sítí, takže Twitter vám nabídnu akorát náš jako vývojářský twitter.com/kebuladevs. Potom máme nějaký blog, kam píšem nějaké naše technické poznatky 500.kebula.com. Ten blog se jmenuje Internal Server Error, takže až to otevřete a zahlásí vám to Internal Server Error, tak to není chyba. Tak se ten blog jmenuje a pak je tam moje e-mailová adresa. V historii Kebuly jsem si prošel všema různýma rolema, frontend, backend a teďka jsem poslední 2 roky zahnízdil v nově vzniklém SRE týmu a staráme se o infrastrukturu a tooling pro vývojáře. Co tady dneska, o čem tady budu dneska povídat? Ukážu vám nějaký přehled architektury toho produktu, to, co děláme, abyste měli nějaký ponětí o té dimenzi, o té velikosti, o které se bavíme. Budu povídat o tom, jak jsme postavili novou infrastrukturu v Azure na zelený louce. Kolik času nám to zhruba zabralo, co nás u toho jako štvalo, co nás bolelo a kam s tím jako se chystáme dál s tímhle procesem. Co neuvidíte, je, jak migrujeme už jako existující a běžící stacky, protože to je úplně jako separátní téma na hrozně dlouhý povídání. Nebudu ukazovat žádný kód, nebudu ukazovat jako detaily nějakých toolingů a nebudu tedy dělat živý demíčka. Na to není úplně čas a asi úplně hodný prostor. Pokud neznáte Kebulu, tak my děláme produkt, který mu říkáme Data Operations Platform a je to sada nějakých nástrojů, nebo je to nástroj, ve kterém uživatelé pracují s datama a mají tam prostě všechno potřebné na jednom místě. Takže si tam přinesou svoje data, pak tam ty data zpracovávají a jsou tam na ty nějaké jako auditní vrstvy a schedulery a podobné věci, prostě mají všechno na místě a potom si z toho našeho nástroje se odlejou ty data ven do nějakého nástroje, kde ty data jako konzumují. Aktuálně provozujeme několik stacků multitenantních. Multitenant znamená, že tam je jako víc klientů dohromady. Provozujeme singletenantní stacky, to znamená, že to je deployment vlastně pro jako jednoho konkrétního zákazníka, třeba u něj jako v nějaké privátní síti. A máme to v AWSku a v Azure. Z pohledu uživatele, Kebula je ten prostřední obdélníček, tak z pohledu uživatele nebo z pohledu toho klienta, tak on má prostě někde rozesetý nějaký data, ať to může být nějaký jeho privátní data lake na on-premu, nebo to prostě jsou jako nějaký facebookové stránky, nebo třeba nějaký Salesforce. To si nějakýma krabičkama, kterými provozujeme, natáhne do nějakého našeho storage. Na tím storage máme nějaký audit log, nějaký access management. S těma datama může nějak pracovat pomocí transformací. Ty transformace si ty uživatelé nebo ty klienti si píšou sami. Můžou si je psát v SQLku, nebo si budou psát v Pythonu, v R-ku, nebo v, jako, co tam dovolíme. Můžou ty data zpracovávat nějakýma aplikacemi, který buď to dodáme my, nebo třeba dodá nějaká třetí strana, takže tam může být nějaký machine learning, může tam být zpracování textu, může tam být práce s mapama. A potom, co si tohle dá všechno dohromady, tak potom si ty data vyleje do nějakého nástroje, který ty data konzumuje. Takže prostě reporting už jako neděláme, ale pokud má třeba používá třeba Looker nebo GoodData, tak my ty data nasypeme do toho nástroje, aby si nad tím business u toho klienta mohl jednoduše klikat nějaké reporty. Nad tímhle celým máme nějakou sekuritu, máme nad tím nějaký monitoring a nějakou automatizační vrstvu. Takže to je takhle, jako, jak to jako vidějí ty uživatelé. Takhle to vypadá z pohledu jako vývojáře nebo z pohledu jako té infrastruktury. A teďka povídám o tom stavu té infrastruktury, jak vypadá jako aktuálně v Azure. Celý jádro tvoří nějaký AKS-kový cluster nebo Kubernetesový cluster, manažovaný Kubernetes na Azure, tomu se říká AKS, a v tom běží ty naše služby. Snažíme se neprovozovat si, co se dá někde koupit. Takže veškerý fronty, databáze, storage, logovací nástroje, to všechno prostě si kupujeme buď od toho cloud providera, to je tady ta krabička dole, anebo prostě jdeme a sypeme to do nějakých nástrojů, které jsou na internetu. Třeba do Papertradu si sypeme logy, v Datadogu máme postavený monitoring, přes SendGrid posíláme e-maily. A protože nejsme úplně jako raketoví vědci a prostě nikdy jsme nepsali žádnou databázi, tak ten storage, který jsem ukazoval na předchozím obrázku, tady ta prostřední věc, tak i to si kupujeme vlastně odvedle. Aktuálně nejčastěji používáme Snowflake, který je jako super rychlej, super automaticky škáluje,
zvládá prostě fakt jako neuvěřitelný množství uživatelů a procesů jako souběžně bez takových zaškobrtnutí. Takže to, co nám tady běží, ty aplikace, které my provozujeme, ten náš kód, tak vlastně je celý ten cirkus okolo toho, jak spouštět nějaký joby, jak dostat ty data zvenčí do toho Snowflakeu, jak ty data v tom Snowflakeu zpracovávat a jak je pak jako vysypat ven. Takže snažíme se jako minimalizovat to, co musíme programovat, to, co si můžeme někde jako koupit a nemusíme si provozovat, tak jdeme touhle cestou. Shrnu to rychle v nějakých ještě bodech. Takže jsme jako primárně cloudoví, používáme teda manage služby, kde to jde, fakt co se dá koupit, tak to prostě si nechcem provozovat. Všechny části té aplikace jsou kontejnerizované, dokonce jsme zabalili třeba nějaký legacy monolity do Dockeru nebo do kontejneru, aby jsme to mohli provozovat, než tomu vyprší životnost a než tomu reálně zastará, nahradíme to něčím jiným, aby jsme to prostě nemuseli hnedka přepisovat. Nemáme žádný dedikovaný operations team, dohledy prostě dělají jako náhodně vybraný lidi, kteří na to jako mají chuť a i díky tomu dokážeme, i díky tomu, že vlastně třeba si neprovozujeme těch služeb jako tolik, provozujeme vlastně jenom tu naši aplikaci, ten core, tak dokážeme celkem úspěšně držet 24/7 dohled. Tady nějaký screenshot z Pingdomu, že nám to prostě běží pro ilustraci, aby tam nebylo prázdné okýnko. Tak, než jsme se teda pustili do té automatizace, tak řeknu pár slov o tom, jak to vypadalo předtím. To jsme byli jenom na AWSku, běžely nám dvě instance celé té aplikace a ty dvě instance byly částečně naklikané ručně nebo pomocí CloudFormation templateů v AWSku. Tady je vidět ten screenshot, to je z jednoho z našich stacků, je vidět, že tam je prostě nedeployovaných 70 CloudFormation templateů v tom stacku. Jo, takže prostě někdo musí přijít, musel stáhnout z nějakého repozitáře ten CloudFormation template, nahrát ho do AWSka, vyplnit tomu kilometry nějakých parametrů, toho se jako pětkrát splet, protože se podíval někam jinam, potom to teda finálně jako nadeployoval a takhle pokračoval prostě pro hromadu dalších těch templateů. A dělal to jako ve dvou stekách. Když byly třeba nějaký updaty ty infrastruktury, tak zase musel jít. Byly to jako furt jenom dva steky, takže to bylo jako, bylo to jako únosný, šlo to zvládnout, ale musel jít a musel prostě zase nahrát, vyplnit parametry, spletl se a takhle prostě jako do kolečka. Jo? Když těch steků je málo, tak se to prostě dá, člověk jako zkousne, že prostě dělá někde nějakou manuální operaci. Ale jaký byly naše motivace pro změnu, aby jsme tenhle ten přístup změnili? Tak ty byly primárně biznisový. Někteří z našich klientů nechtěli mít data v AWSku. Proč? No tak třeba, když jde o nějaký velký e-commerce, tak pro ně AWSko konkurence. Prostě nemůžou mít data jako u svého konkurenta uložení. To prostě nejde, to jako nechtějí. Takže prostě se začali dívat, začali nás poptávat, jestli můžeme ty data nebo tu naši platformu provozovat v nějakém jiném, u nějakého jiného cloud providera. Další důvod je třeba legislativa. Tehdy, když jsme se o tom bavili, tak jeden z našich klientů budoucích chtěl, aby jsme podepsali ve smlouvě, aby jsme měli ve smlouvě, že může mít fyzický přístup do datového centra. My žádný datový centrum nemáme, tak jsme s tím šli za AWSkem a to nám ve smlouvě nic takového nedá. Takže jako přijdeme u klienta a nebo zkusíme vymyslet něco jiného. Tak když máte smlouvu s Azurem, tak ten vám ten přístup do toho datového centra dá. Ten proces je komplikovaný a to je irrelevantní. Prostě klient chce mít ve smlouvě, že má přístup do datového centra, my to máme prostě v nějakým kontraktu s Azurem a prostě tím, jako můžeme toho klienta onboardovat. Druhý důvod, biznisový nebo druhý biznisový motiv bylo zrychlení toho deploye. Jak jsem tady ukazoval, tak tady tohle to nadeployovat, ten dlouhý seznam prostě těch templateů, to byla práce prostě na týden, na člověk se u toho chtěl zastřelit, protože prostě jenom klikal a klikal. Takže začali za náma chodit jako klienti, kteří chtěli mít tu platformu nadeployovanou u sebe. Třeba prostě ve svý subskripci nebo ve svým AWS accountu a ještě ideálně prostě v privátní síti. Jo? A to prostě, že za váma začnou chodit takovýhle klienti, tak zase jsme se začali zamýšlet, tak tohle potřebujeme prostě automatizovat, protože prostě tohle to nemůžeme klikat jako ručně. Dva jako steky zvládneme, ale má být prostě 10, 15, 30, tak to už jako je naprosto jako neudržitelné. A jeden jako z technických motivů pro nás byla nějaká abstrakce na tu infrastrukturou. Všechny ty kontejnery, co jsme měli, tak jsme provozovali v ECSku v Amazonu. Jenomže ECSko je prostě proprietární technologie. Dneska už sice jsou nějaký agenti, kteří jako to dokážou provozovat na libovolném jako serveru, ale tehdy to nebylo, nebo to bylo v plenkách. Tak jsme říkali, že Kubernetes je možná ta správná cesta, jak jako abstrahovat vlastně nad tím jako hardwarem pod těma kontejnerama. A potenciálně nám to otvírá cestu nejenom do Azure, ale jako třeba i do Google Cloudu nebo jakýhokoliv jiného cloud providera. A potenciálně i třeba na on-premise, když by se to chtěl nějaký klient jako provozovat
na svých strojích ve svý jako sítě. Jo? Takže proto ten přechod jako z ECS na Kubernetes. Jak jsme na to teda šli? Jaký byl ten postup? Takže rozhodli jsme se, že prostě postavíme tu infrastrukturu v Azure na zelený louce a rovnou použijeme teda jako Kubernetes, jako ten orchestrátor těch kontejnerů. Vykopneme to kompletně a bavíme se o deploy infrastruktury, ne o té aplikace, ale fakt jenom jako toho hardwareu a těch jako toho setupu v tom cloudu. Celý to bude vykopnutý nějak na repozitáři a hnedka od začátku pojedeme CICD. Takže prostě můžeme dělat nějaké rychlé iterace, můžou tam nad tím probíhat code reviews a takové věci. Snažili jsme se minimalizovat počet neznámých. Jo, my když jsme tohle začali dělat, tak nikdo z nás neznal jako Azure, nikdo z nás neznal Kubernetes, prostě byli jsme jako totální zelenáči. Takže čím víc jako věcí bychom do tohohle toho přinesli, tak tím jako větší počet problémů bychom se nasekali. Takže jsme se fakt snažili prostě osekávat ty neznámé, osekávat ty technologie, které se budeme učit a postupovat po úplně jako drobnoučkých kručkách. S tím souvisí, že když jsme třeba migrovali nějakou službu z AWS, která tam měla puštěnou nějakou databázi RDS, nebo tam měla puštěný SQS na nějakou nějaký fronty, tak jsme nejdřív přinesli tu samotnou službu a furt si šahala do AWS přes nějaký peering mezi Azurem a AWS, co jsme tam vybudovali. A ověřili jsme teda, že nám to běží v Kubernetesu, v Azure, ale furt si to šahá do databáze v AWSku. A teprve potom jsme začali migrovat tu samotnou službu, aby běžela nad nějakou Microsoftí technologií v Azure. Takže zase po nějakých jako malých kručkách, aby prostě jsme neudělali nějaký Big Bang a nezačalo to celý padat. To je jako fakt malinkatý kručky. Hodně jsme používali externí pomoc, o tom se pak jako rozpovídám, co to jako bylo a v čem nám to pomohlo. A zároveň jsme jako řekli, že všechny jako nový feature, které budeme dělat, tak budou primárně dostupný v téhle nové infrastruktuře nebo v téhle nové architektuře infrastruktury. To nám jako umožnilo nedělat jako úplně třeba zpětně kompatibilní věci, odložit zase nějakou jako neznámou jako na pozdějc a potom nás to třeba dneska tlačí k tomu, aby jsme to, co jsme udělali v Azure, tak naportovali zpátky do AWSka. Tak, co jsme k tomu použili za nástroje? Na CICD jsme použili Azure DevOps. Zatím jako není žádný složitý rozhodování, prostě vrátím se o sledích zpátky. Tady je fotka pár lidí od nás z týmu, kde jsme byli v Paříži 2019 na Microsoft Open Hack, kde prostě to byl nějaký třídenní hackathon, kde prostě se ukazoval Kubernetes, ukazovali se DevOps, ukazoval se Azure, takže to byl takový nějaký náš jako bootcamp, jak se do toho jako, jak se to rychle jako očíhnout celý. Takže tam jsme viděli Azure DevOps, to nějak fungovalo, stojí to rozumný peníze, rozumně to škáluje a je to v cloudu, nestará se člověk o provoz. A je to nějaký velký jméno, takže třeba při komunikaci s nějakým klientem, který chce něco nasazovat do vlastní sítě, tak Travis asi jako neprojde, DevOps, Azure DevOps asi jako mají šanci jako projít. Jo, ale ten odchod z toho Travisu byl taky kvůli tomu, že Travis prostě je zabagovaný, support nefunguje, prostě jako jsme byli s Travisem hodně nespokojení a ta nespokojenost furt přetrvává. Pro deploy resursů v Azure nebo pro deploy těch věcí v Azure používáme nebo jsme začali používat Azure Resource Manager, budu tomu říkat ARM templatey. To je JSON podobný CloudFormation templateu. Je to prostě v JSONu nějaká definice toho, co tam chce člověk nadeployovat. Výhoda toho je, že člověk si tam fůjíčku v Azure nakliká prostě databázy a pak tam vlevo dole je export template a ono to prostě vybléje něco, co se dá prostě použít, hodit do repozitáře, zaverzovat a odpíchnout se od toho. Takže takový jako zase zjednodušení. Do Kubernetesu nasazujeme věci úplně obyčejnýma manifestama. Nepoužíváme proto žádný jako další tooling a když tam potřebujeme něco jako templateovat, což typicky bývá akorát třeba název image, tag image a počet replik v replika setu, nic víc jako tam zásadně jako dělat nepotřebujeme, tak to děláme přes nvsubs, což je nějaká command lineová utilita, která vezme promění v prostředí, kde to běží a v souboru, co mu naloadujete, tak to tam jako nahradí dolar, název prostě ty promění tam nahodí za ty hodnoty. No a celý tohle vlastně orchestrujeme nebo pouštíme a organizujeme v Bashi. Jo. ARM templatey o sobě tvrdí, že jsou idempotentní a podobné věci a že to jako vyřeší všechno, ale prostě já tomu moc jako nevěřím, ukázalo se to, že to tak jako není pravda a věděli jsme, že jako když ten deklarativní přístup to těch ARM templateů prostě nezabere a něco se tam rozbije,
Takže furt můžeme jako jít a imperativně v Bashi pomocí Azure Sleečka to jako pofixovat, což jako reálně jako děláme a potřebujeme to. No. Tak, co jsme nepoužili? Nepoužili jsme třeba Terraform. Jak jsem říkal, snažili jsme se na začátku hodně omezit vlastně počet těch neznámých, takže Terraform by byla další neznámá věc, kterou jako my neumíme, nepracujeme s ní a museli bychom se to učit a nasekali bychom tam nějaký chyby. Takže Terraform jsme prostě nějak odložili, ten nepoužíváme, teď se po něm díváme zpátky a pravděpodobně jako to budeme jako portovat do Terraformu, protože nám prostě pomůže vyřešit nějaké věci, které nás třeba na těch ARM templatech dost jako štvou. Taky jsme nepoužili Helm, protože ty manifesty, jak jsem říkal, jsou dost jako jednoduchý, mezi těma jednotlivýma službama v tom Kubernetes clusteru nejsou nějaký velký závislosti, a když je tam třeba nějaká databáze, tak je naprovižnovaná u toho cloud providera a ne v tom Kubernetesu, takže tam jako Helm vůbec nedává smysl a byla by to komplikace, tam je prostě, se to musí nějak jako zabalíčkovat, do nějakého repozitáře uložit, stáhnout, prostě jako zase neznámá věc a ve finále teďka zpětně jako nám ani nechybí v ničem. Tak, externí pomoc. Věděli jsme, že to sami prostě nezvládneme, že tam jako fakt nasekáme nějaký chyby, tak jsme zavolali o pomoc. Úplně od začátku jsme konzultovali s Honzou Hajkem z Networku, to byly prostě měsíce a měsíce každotýdenních prostě půldenních jako workshopů a callů, kdy jsme prostě se bootovali do Azure, bootovali jsme se do DevOpsů, do Kubernetesu. V okamžiku, kdy jsme začali mít nějaký spend u Microsoftu, tak oni se chovali docela jako přívětivě, protože zase zatím čuchají nějaký jako další prachy. Takže nám začali dodávat nějaký experty a začali jsme věci konzultovat s jejich expertama. To je třeba oproti AWSku tehdy jako super, že prostě když vidí, že tam utrácíte prachy, tak vám spou nějaký lidi, aby vám pomohli ty věci řešit. No a potom tam byla třeba věc jako typu Ignite, což byla nějaká velká Microsoftí konference, bylo to v Praze tehdy, tak tam to hodilo, jsme tam prostě jako naběhli a prostě nasáli jsme informace, jak jsme potřebovali. Potom jsme si vlastně pozvali i nějakou pomoc na tu samotnou implementaci. Potom, co jsme nahodili ten jako Kubernetes cluster a ty služby v něm, tak jsme se dohodli s klukama z Pytilu, že nám na tím udělají nějaký audit a řeknou, jestli prostě ten Kubernetes máme nastavený dobře a ty služby v něm, jestli provozujeme nějak jako rozumně, protože my jsme měli s produkčním provozem v Kubernetesu jako nulový zkušenosti. Jo? Nějak jsme to měli to prostředí postavený, na testingu to jako šlapalo, vypadalo, že to jede, ale jako nemáme prostě, nebo neměli jsme tu hands-on zkušenost s tím, jak se to chová v produkci. Takže nám to jako celý jako sauditovali a spolupráce s nima byla super a teďka nám vlastně pomáhá i s portováním tohohle řešení jako do AWSka. A potom, protože v Azure není manažovaný a hostovaný, nebo není dostupný Elasticsearch, je jenom v AWSku manažovaný Elasticsearch, tak bohužel v Azure jsme si museli implementovat vlastní Elasticsearch. Zabralo to jako hrozný kvanta času. Já trošku nesouhlasím s klukama, co tady zaznělo, že pustit Elasticsearch jako je otázka puštění jako Docker Compose. V podstatě je, ale když tomu člověk chce dát nějakou štábní kulturu, chce to provozovat v HAčku s nějakým jako průtokem, automatický updaty instancí a aplikování security patchů a podobný srandy a mít to zdokumentovaný pro 24/7, tak je to jako úplně jiná story. Jo, když si ten Elastic jako koupíte, nic z tohohle neřešíte, všechno to jako řeší ten cloud provider. A když je prostě nějaký runbook pro incident s Elasticem, tak obsah toho runbooku je, napište na support AWS, ať vám prostě fixne ten Elasticsearch. Jenomže tohle prostě v Azure nejde, takže celý tenhle ten cirkus okolo toho jsme si museli jako implementovat sami a s tím nám pomáhali Cloudfield. Tak a co nám to teda přineslo za nové vlastnosti, nejenom infrastruktura, ale celého deploye? Takže máme to celý jako kód, takže to dokážeme prostě kdykoliv znova použít, znova nasadit, updateovat to za pochodu, funguje to. Continuous integration, continuous deployment, prostě jedeme update infrastruktury několikrát denně, stejně jak to znáte jako z provozu aplikací, tak my tohle sami jako jsme schopni dělat i s infrastrukturou. Je to teda bezstavový, což je velký rozdíl třeba oproti Terraformu, který se někam odlivá do boku stav těch resursů nebo toho, co jako nedeployoval. Takže se nám prostě stává, a to je jako zase problém jako těch ARM templateů, to je jako ještě ode mě uslyšíte velký hate na ARM templatey, je, že prostě když pustíte třeba nějakou databázi, nadeployujete nějakou databázi do Azure a za 5 minut vezmete ten samý template a znovu ho pustíte, tak on si prostě nedokáže zjistit, že tam není žádná změna a že to prostě má přeskočit. On tam prostě 5 minut něco jako dělá, vytváří a zdržuje. Jo? Tak prostě v tomhle třeba jako doufáme, že ten Terraform bude jako další jako dobrý krok.
Depluje se nám to takhle automaticky, včetně monitoringu, takže když prostě pustíme zítra 10 nových instancí, tak prostě v monitoringu se automaticky objeví prostě 10 nových instancí a nic se jako nemění, nic není potřeba jako dál konfigurovat. A super je, že prostě nad těma všema změnama děláme nějaký code review a prochází to běžným procesem úplně stejně jako všechny jako aplikace. Co se týče provozu, tak se nám to umožnilo provozovat ty privátní i public stacky, ty privátní znamenají, že to má klient jako u sebe ve vlastní síti, nemá to žádný public endpointy a je to třeba nasazovaný do jeho subskripce nebo jeho AWS accountu. Je tam nastavený autoscaling, kde nám to dávalo nějaký smysl, takže prostě nody do Kubernetesu se automaticky přehazují, jak tam jako nejvíc uživatelů dělají více jako práce. Máme vyřešený security patche instancí, takže třeba v ECSku nám chodily nějaký alerty, že je potřeba updateovat instance a přerolovat. Tady prostě se to neřeší. Jo, tady prostě se to jednou za čas, když přijde nějaký CVčko nebo prostě nějaký cloud provider se rozhodne, že je potřeba updateovat, tak se to stane prostě automaticky a díky jako rolling updateu, který Kubernetes zvládá úplně perfektně, tak prostě se to za pochodu přeroluje a nic se jako dál neděje. Jo. Taky jsme v ECSku měli drobnou potíž s rolling updatem, nám tam prostě občas běží nějaký dlouhý joby, třeba 10 hodin tam nějaký uživatel něco běží a prostě je tam nějaký worker, který 10 hodin jako není možný vypnout. Tak tohle v Kubernetesu taky úplně jako parádně funguje. Zrychlili jsme deploy, už nám to netrvá naklikat týdny, ale už jako to trvá třeba den, a když vezmu jako jenom samotné jako to puštění těch skriptů, jako start a konec deploy té infrastruktury, tak je to prostě třeba 4 hodiny. To jako, je to hotový, jo, může se jít dál. No a máme to teďka jako docela slušně konfigurovatelný, máme jako super dlouhý seznam, prostě 150 položek, který jako říkají, co v tom stacku jako je a na jakých instancích a s jakou sílou to třeba běží, jako kolik replik a tak. Takže prostě to dokážeme prostě nějak jako za pochodu, když je potřeba něco naškálovat nebo něco jako změnit, tak se rozhodně něco v konfiguráku, pustí se redeploy infrastruktury, tradá, hotovo. Tak, kolik nám tohle to zabralo? Jo, nebylo to úplně jako snadný, díky tomu, že vlastně jsme jako nic z toho pořádně jako neuměli. Tak rozchodit tu infrastrukturu v Azure na zelený louce jsme dělali jako v jednom až dvou lidech a trvalo nám to rok. Tady mám teda poznámku rozpad na dalším slajdu, on to je ten předchozí, tam jsem jako říkal vlastně, co všechno jako to obsahuje, co novýho nám to přineslo. Takže prostě rok jsme na tom ve dvou dělali, než jsme to dostali do nějakého provozu schopného stavu. Ten Elastic Cloud for Kubernetes, to je ten náma provozovaný Elasticsearch, tak nám ve dvou lidech zabral 2 měsíce. Jo, prostě bohužel to jako pro nás není, že by se něco jako pustil nějaký Docker Compose, ale prostě, protože třeba procházíme nějakýma jako SOC 2 auditama a musíme mít prostě zálohy, musíme mít všechno jako někde zdokumentovaný a popsaný, tak je to pro nás jako fakt jako hromada práce. Takže pokud jako jednou Azure vydá manažovaný Elastic, tak my tohle okamžitě mažem a jdem si to koupit, protože prostě tohle jako je jako fakt opus pro nás. No a potom nám ještě zhruba ve 2 až 3 letech 2 měsíce zabralo, než jsme portovali ty jednotlivé služby, ty aplikace, které tam provozujeme v tom klastru, tak než jsme portovali to, co používají oni za své závislosti. Takže když tam byla nějaká služba, co třeba používala v AWS-ku SQS nebo S3-ku, tak aby to běželo v Azure kompletně, tak musí umět používat storage account Azureovej, anebo třeba event grid, nebo service bus, nebo něco takového. Takže se musí ještě ty služby poupdatovat. A to nám prostě taky zabralo nějaký čas. Tak a teďka jako ten hate, jo? Co nefunguje. ARM templatey, to je jako fakt příšerný. Jo? Ta radost práce s nima jako začíná a končí tam, že si to fůjčku naklikáte a ono vám to ten template vyexportuje a od toho se jako můžete odrazit. Ale všechny ty buzzwordy, který o tom Microsoft tvrdí, že to je idempotentní, jo, to jako, to je kec, to prostě nefunguje. Jo, prostě tam se děje nějaká úplně super záhadná automagie na pozadí a prostě něco nadeployujete, potom, jak jsem říkal, chcete to nadeployovat jako znova s tím samým předpisem a ono tam prostě něco zkoumá, něco to jako dělá, něco to mění za pochodu, jo, to je nesmysl prostě. Občas se taky stane, že to prostě spadne, ten jako deploy, jo, úplně jako po haluzi hrozný. Microsoft se to teďka snaží vyřešit, nebo Microsoft teďka nad těma ARM templatama staví nějaký nový jako jazyk, takový jako deklarativní programovací jazyk, možná je to spíš jenom templatovací nástroj, který mu říká Bicep, umí ty 5-kilometrový ARM templaty jako skronout třeba na kilometr, umí tam docela pěkně řešit jako závislosti mezi těma jednotlivýma částma nebo mezi těma jednotlivýma ARM templatama, to je jako pěkný, ale vůbec neřeší
ty jako výtky, které já proti tomu mám. Prostě to jako, je to jenom jako nějaký, z mého pohledu je to nějaký jako programovatelný templatovací jazyk, to je jako zbytečný. Možná by nám tohleto mohl pomoct vyřešit Terraform, který se prostě drží svůj nějaký vlastní jako vnitřní stav a prostě mohl by zjistit, že je, tuhle ta báze tady máš, ten stav jako odpovídá, tak ji nebudu deployovat a prostě potenciální jako nezbořím. Další věc, to už jsem zmiňoval, je ten manažovaný Elasticsearch, který není v Azure. Jo, takže jsme si ho prostě museli psát, musíme si ho provozovat, my to jako neumíme, nechceme, tak to je jako, jo, když to někoho jako baví, super, tak prostě je to jako easy, pro nás to easy není, prostě my to jako historicky moc jako neumíme. A potom, co nefunguje, a to je teďka jako moje teďka můj denní chleba, tak to je networking v tom manažovaném Kubernetesu na Azure. Teď jsem třeba 14 dní zpátky poslouchal nějakou přednášku nebo nějaký workshop, kde typka z Microsoftu říkala, že když je potřeba udělat nějakou lepší security v rámci toho klastru, třeba, že se tam klient píchne nějakou VPNku ze svého on-premu, tak se tam dá udělat subnety a v těch subnetech prostě řešit nějakou síťovou separaci, aby se třeba nějaký pody nebo nějaký resource si dostal do té VPNky a nějaký jiný ne. No a na druhém slajdu prostě oznámí, že když máte subnety v tom Kubernetesem klastru, tak nefungují pořádně Kubernetes Network Policies ani Network Security Groupy na těch subnetech. Jo, takže prostě, a opravdu to nefunguje. Teďka pár dní dozadu jsem to nějak jako dokumentoval a zjišťoval jsem, co všechno tam jako funguje a co všechno ne. Je to prostě rozbitý. Jo, tak tohle prostě by bylo dobrý, abyste nějak jako fixovali. Takže prostě pokud jako máte nějaký jako složitější jako síťový požadavky, tak na to jako opravdu bacha. Tak. A teďka, co s tím dál? Kam jako, teďka máme to nějak jako funkční, nějak to jako deployujeme a teďka kam to chceme posunout dál? Tak už jsem mluvil o tom Terraformu, že by nám to prostě mohlo vyřešit nějaké jako naše jako problémy, co s tím máme, zjednodušit to, ještě to jako zrychlit. Chtěli bychom automatizovat akceptační testy. Ty teďka probíhají tak, že když řekneme, jdeme deployovat prostě pro tohle klienta tenhle nový stack, tak prostě si píšeme nějaký prostě kilometrový runbook toho ručně, toho, co se má jako vyzkoušet, protože to je ovlivněný tím super dlouhým konfigurákem, potom se to nadeployuje a potom prostě někdo jde a celý to jako jde proklikat. No, tak to by bylo super jako automatizovat, protože když to ten člověk prokliká, tak to udělá jako jednou na začátku, ale už to jako neskontroluje za měsíc, jestli to furt jako drží. Jo? Jestli to, co všechno tam má být nadeployované, jestli funguje. Takže tohle bych chtěl jako automatizovat. Dále bychom chtěli ten deploy posunout tak, ať si to může nadeployovat třeba přímo ten klient. Jo? Přijde třeba do Azure Marketplaceu, a tam si klikne na tlačítko a prostě se potom naraluje do jeho subskripce. Je tam ještě jako spousta práce, ale je to nějaký směr, kterým se chceme vydat. A nebo že to třeba může deployovat nějaký náš partner. Jo, někdo, kdo prostě nám dělá implementačního partnera, schání si vlastní klienty, tak aby se to mohl snadno jako deployovat. Prostě z toho celého, z té infrastruktury, z toho jako produktu děláme prostě krabičku, kterou si někdo dokáže jako sám nadeployovat, pustit, provozovat a vlastně má to jako součást nějakého jako nabídky tomu klientovi. Prostě není to jako už jako pro něj raketová věc, není to pro něj jako neznámá, je to prostě něco, co si na jeden klik někde jako pustí a funguje o to. Chtěli bychom dotáhnout trošku víc konfigurovatelnost. Teďka všechno, o čem jsem mluvil, tak je produkční prostředí. Jo? A to produkční prostředí v nějaký úplně jako minimální konfiguraci prostě stojí 5 000 € měsíčně. Jo? Tohle prostě nechcete pustit jako vývojáři do ruky. Jo, sice vývojáři si vyvíjejí věci lokálně v Dokru, to funguje všechno super, ale prostě máme nějaké jako aplikace nebo služby v tom klastru, který dělají nějaký, třeba pouští ad hoc nějaké věci v tom klastru. Třeba když uživatel chce pustit JupyterLab, tak prostě je potřeba šahnout ten klastr přímo a něco tam jako udělat. Takže k tomu je potřeba, aby ten vývojář měl i ten klastr. Může si pustit lokálně nějaký minikube, ale prostě nemá to prostředí úplně identický, nebo si může pustit nějaký jiný klaster, zase nemá to prostředí identický. Takže bychom chtěli jako tu konfigurovatelnost rozšířit tak, aby se dal pustit nějaká jako minimalizovaná verze celého toho prostředí, jenom pro potřeby toho vývojáře. No a dál bychom chtěli rozšiřovat vlastně to portfolio těch cloud providerů, takže teďka máme AWS, Azure, chtěli bychom do Google Cloudu a potenciálně se třeba díváme i jako na provoz jako v on-premu. To znamená, na hardwareu toho klienta. A samozřejmě vždycky jako neřešíme, že prostě třeba naše prerekvizita by byla, že tam prostě musí umět pustit MySQLku nebo Postgre nebo nějakou databázi, o kterou my se starat nebudeme. Jo, aby jsme zase nemuseli prostě stavit ops tým a tohle řešit. No.
A to je takhle jako ve zkratce všechno, co to jako obnáší. Je čas teďka, doufám, že se to stihnu, že je čas na otázky a tady zase kontakty na mě nebo pak budu na baru. Tak děkuju za pozornost. Doufám, že vás z toho úplně nebolí hlava, je to jako fakt velký téma, dokázal bych o tom mluvit hodiny a hodiny, tak jsem se to pokusil nějak zdrcnout do něčeho, co vám dá aspoň jako ponětí o tom, jak jako velký to může být, nebo jako co všechno se dá po cestě dělat. Tak děkuji. Díky moc. Pro mě to je úplně super výlet úplně mimo moji bublinu, protože vlastně SRI lidi moc neznám, takže super, díky moc, díky, že jsi to přijal a že jsi udělal takovou tu krásnou přednášku. Jenom kivni, že se slyšíme. Jo, jo, slyším super, tě, paráda. Super, super. Máme tady jednu otázku. Jestli netušíte, jestli ten Azure má v plánu ten Elastic nějak pořešit, to znamená, jestli prostě mají v plánu udělat to jako jednu službu. Víme, zatím ne, bohužel. Je to fakt provar, jako je to fakt velký trápení teda. Všechno ostatní se tam našli, ale ten Elastic teda jako z toho fakt jako nejsem happy. Jo? Když třeba jde člověk jako na Azure Marketplace, tak tam nějaký Elastic je, ale on vám to se jako nainstaluje na nějaký jako výjemka nebo nějaký jako mašiny, co vy si tam jako musíte pustit, ale zase si to jako provozujete sami. Není to plnohodnotný manažovaný offering, co tam jako je, prostě to nemají, no. Bohužel. A nemají ani žádný ekvivalent, který by měl třeba jako podobný interface, jo. Prostě to jako nemají. A hybrid v jiným cloudu moc složitý? Hele, to jsme právě měli, to jsem říkal, že ty jako služby jsme jako migrovali postupně, jsme třeba přemigrovali tu samotnou aplikaci, ale měla prostě třeba tu databázi a ten Elastic ještě v AWSku. Tak to jako funguje, to je super, prostě ten peering, jako ten round trip prostě mezi těma cloudama ve stejném regionu je prostě jako poměrně rychlej, jo, pokud jako nestavíte real-timeovou aplikaci, tak je to v klidu. Problém je, když to deployujete tomu klientovi do jeho accountu, jo? Když prostě klient to chce mít celý pod svou kontrolou, takže třeba do jeho Azure subskripce, a nejednou mu tam řeknete tak, a my tady máme něco v Azure. My tady máme něco v AWSku. Tam řeknete, no tak to ne, my to chceme mít pod kontrolou, jo? A tam to prostě končí. Rozumím, to je samozřejmě velká komplikace a určitě velký bolehlav. Hele, díky moc. Otázky máme vyřešený v tuto chvíli všechny.